Zmiozelská kolej je a bude spojována především s kouzelníky, kteří se pro svůj úspěch neštítí ničeho. Právě proto, a taky díky jejich posedlosti čistou krví, se velká část studentů této koleje dávala na cestu černé magie a v temných dobách podporovala Lorda Voldemorta. Přesto se našlo pár takových, kteří i přes příslušnost ke koleji s hadem ve znaku byli ochotni se postavit myšlenkám a ideálům Lorda Voldemorta, ba dokonce se s ním přímo utkat. Nebo mu alespoň zkomplikovat cestu k nadvládě nad světem kouzelníků a mudlů. Dnes se v neobvykle zkráceném žebříčku podíváme na 5 čarodějek nebo kouzelníků, kteří se i přes zmiozelskou minulost dali pánu zla na odpor. Regulus Arcturus Black rozhodně nebude jediný, kdo původně s plány Lorda Voldemorta sympatizoval. Stejně jako jiní, ale i on pochopil, že se dal na špatnou stranu. Je celkem pochopitelné, že se právě on původně v myšlenkách pána zla zhlédnul. Pocházel z čistokrevného rodu Blacku, na což byli všichni její členové až na Siriuse náležitě hrdí. Rodiče Reguluse a Siriuse sami sice smrtědy nebyli, ale jejich protimudlovské názory určitě v mladším z bratrů dokázali vzbudit stejné pocity. Ve velmi mladém věku se Regulus opravdu stal smrtědem. Záhy ovšem otočil a pokusil se přispět k Voldemortovu pádu. Popravdě tak ale celkem zkomplikoval situaci Brumbálovi a Harrymu. Regulus byl jednoho dne požádán, aby zapůjčil svého skřídka Lordu Voldemortovi na jistou práci. Regulus ochotně svolil, přikázal krátorovi, aby šel s pánem zla, vykonal vše, co bude chtít, a pak se vrátil domů. Nejspíše už v té době pochyboval o učení svého mistra, a pokud tomu tak bylo, tak to, co se od skřídka později dozvěděl, ho v tom jen utvrdilo. Voldemort chtěl skřídka využít jen jako pokusného králíka. Vzal krátoru do jeskyně, ve které ukryl Viteal, medailonek Salazara z Miozela. Skřídkovi přikázal, aby vypil nápoj v míse. Viteal ukryl dolní a v bolestech svíjejícího krátoru nechal na ostrůvku. Ten se připlazil k jezeru a chtěl se napít. Neživý ho tak stáhli pod hladinu, ale jelikož měl skřítek přikázáno vrátit se domů, jeho pouto k pánovi ho dokázalo z jeskyně dostat. Když se Regulus doslechl, co se s jeho služebníkem dělo, byl velmi znepokojený. Skřítkovi přikázal, aby se někam schoval, a sám se rozhodl jednat a smrtědy zradit. O několik dní později za kráturou přišel a požádal ho, aby ho do jeskyně zavedl. Společně se dostali až k Viteálu. Tam Regulus přikázal skřítkovi, aby Viteál později zničil. Sám vypil lektvar a nechal se neživými stáhnout do jezera. Musel být velmi schopný a inteligentní kouzelník, když z kráturova vyprávění usoudil, že šlo o Viteál. Skřítkovi bohužel neřekl, jak jej opravdu zničit, a tak zůstal dlouhá léta v domě na Grimoldově náměstí. Právě proto našel Harry s Brumbálem jen napodobeninu a vzkaz od jistého R.A.B. Horácio Křiklan. A máme tu jednoho z učitelů, což by mělo automaticky znamenat dobrou karmu. Nebo ne? Horácio Křiklan je odborník na lektvary na slovo vzatý. A je jen těžko říct, zda v tomto ohledu byl lepší jeho bradavický kolega a bývalý student Severus Snape, nebo on. Horácio byl dlouhá léta ředitelem z Miozelu a sám v něm studoval. Rozhodně by se ale nedal označit za typického studenta této koleje. Sám nějak výrazně netoužil pomoci a síle. Tahat za nitky to ano, ale rád se držel v ústraní a zpovzdálí ovlivňoval život jiných. Ovšem nikdy ne tak, aby někomu vyloženě škodil. Až na jeho zjevné udivení nad schopnostmi některých studentů z mudlovských rodin, se jeho chování a názory nějak zvlášť neblíží obvyklým zmiozelským. Vypěstoval si zvyk vybírat si mezi studenty oblíbence, vytvářet mezi nimi nové kontakty, dohazovat jim po konci studia místa a příležitosti a následně z toho profitovat. Právě svého učitele lektvaru se mladý Tom Riddle rozhodl vyptávat na Viteály, a byť Křiklan věděl, že se nejspíše nezajímá čistě teoreticky, i tak mu řekl svůj názor na jeho otázky. To bylo ale naposled, kdy nějak Tomovi a později Lordu Voldemortovi pomohl. Když byl u moci, odmítal se k němu připojit. I po jeho návratu se skrýval, jelikož tušil, že by ho smrtijedi a jejich mistr mohli chtít pro jeho obrovské zkušenosti v oblasti lektvarů. I proto se nakonec rozhodl do Bradavic vrátit, také kvůli Harrymu. A zůstal tam i po Brumbálově smrti. Křiklan se navíc zúčastnil přímo obrany Bradavic v závěrečné bitvě. Přestože všichni zmiozelští studenti byli odesláni pryč a i on měl tuto možnost. Navíc se přímo postavil po boku profesorky McGonagallové a Kingsleyho pastorka Lordu Voldemortovi ve Velké síni. Jen pár momentů předtím, než se s ním utkal Harry. Andromeda Tonksová. Postava, kterou neznáte, pokud jste si nepřečetli knihu Harry Potter a relikvie smrti. Podle příjmení jistě poznáváte, že její dcerou byla Nymfadora Tonksová, bystrozorka, členka Fénixova řádu a manželka Remusa Lupina. Andromeda ovšem pocházela stejně jako Regulus z rodu Blacku. Její sestry byly Bellatrix a Narcissa. A Bellatrix jí byla zatraceně podobná.
Harry si je při jejich prvním setkání spletl. Stejně jako většina její rodiny, studovala i ona ve Zmiozelu. Andromeda se po studiu v Bradavicích ovšem zepřela rodině a vzala si čaroděje z mudlovské rodiny, teda Tonkse. Tak se stalo, že ji rodina zavrhla a ona si společně s manželem a dcerou žila vlastním životem. A tak ji pochopitelně nenajdete na Gobelinu na Grimoldově náměstí. Svou roli ovšem on a její manžel sehráli při útěku Harryho z domu číslo 4 v Zobí ulici před dovršením jeho plnoletosti. Harry s Hagridem totiž letěli právě do domu Tonksových, od kterých se postupně dostali do Doupěte. Po pádu ministerstva navíc byla Andromeda vyslýchána a ten musel jako mudlovský šmejd, promiňte mi ten výraz, uprchnout a bohužel byl zabit. Po smrti dcery Nymfadory a jejího muže Remuse se následně stará o jejich syna Teddyho. Draco Malfoy a jeho matka Narcisa. Trochu sporné, zda by se Drakovi činy dali označit za vyložený boj proti lordu Voldemortovi, ale jeho konání jednoznačně dopomohlo k pádu pána zla. Pochopitelně byl také smrtijedem a přímo dopomohl k Brumbálovu skonu, i když všichni víme, že i bez jeho plánu by k tomu stejně došlo. Tak to ovšem shodou okolností ovlivnil to, kdo se stal majitelem Bezové hůlky. Draco ale podle mě nebyl smrtijedem proto, aby lord Voldemort získal moc, ale jelikož byl z jedné strany ovlivněn situací okolo otce a z druhé strany chtěl dokázat světu, že je dost schopný. Možná malý komplex z Harryho. Už na astronomické věži by Draco nejspíše sklonil hůlku, když z Brumbálových slov pochopil, že je i jiná cesta. Nakonec byli ale smrtijedi na věži včas a Snape tak musel rychle konat. Draco téměř o rok později navíc dost neochotně radil otci ohledně zajaců, které přivedli Labkové do jejich sídla. Nejspíše Harry ho poznal, ale asi sám nechtěl, aby ho pán zla dostal. Že poznává Hermionu už ale popřít nemohl. V bitvě o Bradavice se sice pokusil Harryho vyhledat, když pátral po Viteálu a plány mu překazit, ale to spíše proto, aby se mohl opět setkat s matkou. Navíc na rozdíl od jeho kumpánů nebyl ochotný zabít Harryho ani jeho přátele. Nakonec to dopadlo tak, že jeho poboční Krab vyčaroval zložár, zničil celou komnatu nejvyšší potřeby, s ní i Vitál a bohužel i sebe. Nakonec i Drakova matka Harrymu, řádu a Brumbálovi armádě pomohla. Potom, co se Harry vrátí zpět z nádraží King's Cross, nebo kde se to s Brumbálem a Voldemortovým zbytkem duše ocitnul, byla právě Narcisa pověřena, aby zjistila, jestli Harry žije. Voldemort se sám neodvažoval k němu přistoupit. Asi prostě sám nechtěl zjistit, že ho nedokázal znova zabít. To je ale v ten moment záleželo jen na tom, jestli se ještě někdy setká se synem. A tak lhala a tvrdila, že Potter mrtvý je. Jen aby se Voldemort a jeho armáda vydala do hradu. Severus Snape. Opět tu máme bývalého smrtijeda a jednoho z nejodvážnějších a nejschopnějších kouzelníků v příběhu. Severus neměl příliš hezké dětství. Jeho rodiče se neustále hádali, jeho otec byl mudla a jeho matka čarodějka. Co v celém jeho dětství bylo světlým bodem, byla malá Lily Evansová, později Potterová. Společně spolu trávili spoustu času a on jí vyprávěl o kouzelnickém světě. To jim často narušovala Lilyna sestra Petunie. Po příjezdu do Bradavic byl on zařazen do Zmiozelu a ona do Nebelvíru. Zůstávali ale přáteli. Snape ovšem díky společnosti nepříliš čestných a dobrých lidí začal inklinovat černé magii a k názorům, které šířil Lord Voldemort. Přesto ale stále miloval Lily, která byla z mudlovské rodiny a to se mu podle všeho mělo příčit. Daleko více mu ale překáželo to, že se okolo jeho jediné lásky motá James Potter. A když se z Lily odcizili a odešel z Bradavic a připojil se k pánu zla, Lily si nakonec Jamese vzala. Jednoho dne ovšem Snape z ničeho nic požádal o schůzku Albuse Brumbála. Snape před nějakým časem vyslechnul část věžby profesorky Trelawneyové, která popisovala, že by se měl narodit kouzelník mocnější než pán zla. Toho se Voldemort pochopitelně obával a podle informací z věžby usoudil, že oním dítětem bude nejspíše syn Lily a Jamese Potterových. Toto je poměrně zajímavé, jelikož podle věžby se mohlo jednat i o dítě manželů Longbottomových. Pán zla se ale rozhodl zbavit dítěte narozené v rodině, která nebyla plně čistokrevná. Snape ovšem nechtěl dopustit, aby Lily zabil a rozhodl se přejít na stranu řádu. Bohužel, jak víme, Lily a Jamesovi to život nezachránilo. Jediný, kdo přežil, byl malý chlapec Harry Potter. Severus ovšem nadále zůstal věrný Albusi Brumbálovi. Asi proto, aby chránil to jediné, co po Lily zbylo. Možná jen díky Harryho očím. A taky po návratu Lorda Voldemorta působil jako dvojitý agent a právě z jeho vzpomínek se nakonec Harry dozví, jaký byl jeho a Brumbálův plán. A také to, jak celou válku s pánem zla ukončit. Já doufám, že se vám dnešní díl, nechci to říkat, ale ano, patří to do pořadu Magická sedmička, i když tu bylo jen 5 bodů, líbil a budete se dívat i nadále.
Budu velmi rád, když dáte tomuhle kanálu odběr, protože už se pomaličku, ale jistě blížíme k další 10 000ovce a zvládnout do konce roku 20 000 by bylo opravdu krásné. Pokud máte zájem, můžete se podívat na starší videa na tomto kanále, což znamená, že můžete projet všechny díly Potterovy hodinky, Magické sedmičky, a pokud máte rádi hry, čekají vás tady i kompletní let's play na první dva díly Harryho Pottera a budou přicházet i další.